Čau lidi, dneska hrajeme tady tu hru, tam počkejte, asi nevidět. Já jsem tady teď farmil chvíli, nikdy jsme to nahráli, sorry. Ale hrál jsem to, baví mě to tak. Toto jsou moje věci, zatím nejsou moc dobré, ale jakože asi tady to, já nevím, já to nechápu, ale je to těžký, no, to dělat. Já jsem to teď ukámo, co to je? Hrál jsem to chvíli sorry, že tam jdu pozorím, mluví tam můj táta. Tady to nefunguje, ok. To je hodně špatný, kámo. A to si... To je ty... Už se prokopávám, okay. Kom, počkej. No, ale jakože, no to není voda. Musíte naučit, že to není tady, to. Výpravy, tam nechodíme na spolu. A má sestra má výpravu, ona už je v ní, já jsem v piškotech. Je to hodně krátký. Na to se netěším, ale co budeš dělat? Těšíte se do školy? No tak ne. Kolika to mám jako hlavní. Jako tady těžím, no. Já jsem hledal dobrý víc, ale... Já jsem jim překvěl řídku, tam musím... Tak bude jsme hodně dobrý. No, ne. No, jakože... Myslím, dobrý, to nesmíme to a to je to ty vogo, hej. Bohužel. To 80%. Ty vogo 200. Teď se nemůžu dosáhnout. Ty vogo 300. Ty vogo, tady by to. Ty dito, tak. Co mám nejvíc, jakože bez. Já chci to nejvíc. A zkusím tady to. No, tady to. Co? Šíš? Hej. Kam to je? OK, tak to nepůjdu, tak na to končí video. No kámo lidi, už asi to ukončím, budu farmit chvíli. A asi to ukončím, tak asi čau.